se ještě ukázalo, že Bob Daisy viděl Terizu Halbach odjíždět z pozemku Stephena Averyho, přestože u soudu řekl, že ne. A jeho další bratr celou dobu tvrdil těm vyšetřovatelům, ale ten Bob ji viděl odjíždět, říkal mi to doma. A teď vám tady lže a nikdo toho dalšího bratra nebral v potaz. Nikdo. Prostě to smázli, ale nebudeme se do toho zaplítat, máme nějaký...